Well, she was more like a beauty queen from a movie scene. I said, I don't mind, but what do you mean? I am the one. She said, I am the one. She told me her name was Billie Jean, as she calls the scene. And every head turned with eyes that dreamed of being the one. Go on, dance on the floor, in her arms. I don't even know, I can tell you. And the people always told me, be careful what you do. And don't you go around breaking young girls' hearts. My mother always told me, be careful who you love. And be careful what you do, because a lie becomes a truth. Hey, and Billie Jean is not my lover. She's just a girl who thinks that he's not my son. Děkujeme vám, že jste se podívali až na konec tohoto videa. Tímhle videem jsme se rozloučili z roku 2015. Přejeme vám všem šťastný nový rok 2016. Ať se vám splní všechno, co chcete, ať se vám dobře skáče a hlavně se mějte rádi. 2016, od nás čekejte nový videa a v brzkých dnech čekejte sestřih nejlepších momentů z roku 2015. To je od nás asi úplně všechno. Děkujeme ještě jednou moc, že jste se podívali na konec videa. A tímto se s váma loučíme, přejeme vám ještě jednou šťastný nový rok 2016, mějte se, čau! Čus!